Dostanete na sebe tady, když jste daleko od sebe. Podáte si to. Když ten Martin dojde pomoc. No a pojď. Zezadu se posuňte trochu dopředu. Tak stůjte, stůjte, nepadat. Pozdě. Můžem? Nemůžem, ještě tam. Už stojíte na kládě, nezhazujte se. Tak můžem, hrajem, jo? Nepadat. Kolikrát spadnete? Jednou. Po druhé. A ještě jeden tým. Jenom kdo má kládu? Ne, všichni počítají. Tak ještě jednou, jo? Pojďte. Nebo jste jiný. Po páté. Po šesté. To je blížší. Šestkrát.